Tak, dobrý večer, vážení dámy a pánové, přichází Ben Hrejtová. Tak, já bych se tě, čau, aha, já se tě chci zeptat, co třeba tady... No, tak já nevím, co se chci zeptat, ale... No, Aňa Geislerová vedle tebe. No. No, a jestli líbí se ti ta Pipina, je to... Jo, tak to se nedá říct, že ne, ale... Jako... No, a takže ona je taková, že jo, vyvinutá docela, ona se ti... Jo, tak jako, jak se to vezme, že jo, tak tam... No, no jasně, no, kozy má, ale... Jo, to má, to jo, to má... To zase jako nemůžeš popřít. Ne. A nesmí se, ty vole, každý má rád kozy. To jako jo, ale víš co, tam jde, jako mám rád kozy takový akorát, ale smí být moc jako velký, protože tam jde o to, že víš co. Aha, tam takže musí... To znamená, že ty ses vlastně... Ne, ne, ne. Jako, ne. ne, ne, to... Já, ty, jakoby, ty jsi nikdy neměl rád třeba ne... takže nekoukal na porno, prostě nikdy ses nekoukal na porno a nemáš rád prsa, holky vlastně taky ne. Dobrý, tak to jsme si to shrnuli pěkně, tak a teď mi pověs něco novýho, co děláš v hudbě třeba, co jsi vytvořil poslední dobou, co tě zajímá a tak dále, co bys rád. Jo, tak vytvořil jsem album. No a... to mě vůbec nezajímá, mluv trošku o sobě, ne, jo, o svých albech. Jakoby tak můžu... v souvislostech, rozumíš? Hm? No, v souvislostech, tak můžu mluvit i v souvislostech, ale... Hele, jo, ale já bych jo, rád no. Na tebe slyšet takový fakta, jakoby, z tvýho života, jo? A ty mi pověs něco o tom, jakoby, jak ses jo. Vyvinul v takovýho tak to... idiota, protože to není možný. No, to máš asi pravdu, ale tam jde, jako, jo? Nahrál jsem to album a mně se protože to líbí. Protože to není jako normální, aby se z tebe ne. Takovýhle kozy, jakoby, jo, já vím, no. Je to těžké. Jak jsem teď ukázal, tak takovýhle kozy přesně mám rád, jo. Ještě k tomu albu, tak to je taky o kozách a tam máme producentský duo, kdy to dělá Iva Vašek a skvěle to zvládají. A tam, kde mají velký kozy, je oba, takže to je docela dobrý. A jo, tam jde o to, že... No, dobrý, tak to nám stačilo asi teda tohleto. Jo, já asi tady jo. Nejsem, ty vole... No, máš pravdu, no. Ty vole, mě je špatně, kámo, fakt, ale ty vole, nech toho být, necháme to, jo? No, dobrý, tak a... Můžeme toho nechat, ale můžeme, já bych rád pokračoval, protože já jsem tady proto, abych si tady popovídal, protože nemám moc s kým si popovídat a tam... No tak dobře, tak si pojď povídat. Hele, jo, tak jdeme, řekni mi... No ale, co? Vlnky mám rád, prostě ne, tady ale... na té vodě se dělají krásné kruhy a mě to inspiruje a napíšu o tom další píseň. Hele, bych tě rád poprosil, abys tady nemluvil sračky, protože my se tady snažíme vést normální dialog. Řekni mi třeba o tom něco, jak se ti líbí ten červený gauč tady. Ten červený gauč je skvělý. Jo, tak já doufám, já jsem ho tady kupoval kvůli tobě. Jo, no, a jí se to taky líbí evidentně, protože ona si tam... Červená barva má, prostě je to něco, super, to je wow, super. Jo, vole, no kurva, podívej se tam na kameramana třeba, to je, vole, buzerant prostě. To je buzerant a on tady je od začátku. Jo, je to a já ho prostě nemůžu vyhodit, kámo. Jo, chápu. Nemůžu, protože on je takovej, vole, snědej jako ty. Já vím, on... Jo, ale... víš co, to není normální, aby někdo byl teplej. Jo, to není normální. Jo, okej, no. A já se nebudu na tebe koukat. Tak nemusíš se na mě koukat, můžeš se koukat tady do sálu třeba, na ty diváky. No, tak já... Ty vole, nesmíj se, ti říkám. Hej, seru na to, prostě nesmíj se mě. No, tak ne, no. Tak já se prdele. Bene, ty vole, tak příště jdi do hajzlu, jestli si tady budeš smát jenom. No a co teda, ty půjdeš do prdele, no, tě odsuneme, do jo? Jo, já tě odsunu a tak, no, a ty jsi nebyl nikdy tak slavný, jako jsem já, takže si. Asi ne, ale to nikdo asi, že jo? To máš pravdu, kámo, no, víš co? Já myslím, že ty seš nejslavnější. No to jsem, teda. Člověk na světě. No, a kurva, to bys neměl vůbec. Ne, to tvůj nos to... je velice impozantní. Ježišmarie, děkuju ti, ale já si myslím, že... Tvoje ne, počkej, barva pleti je tam impozantní. Jde o to, že tvůj nos je jako krásná, nějaká
architektonická vlastně záležitost. Je to takže kostel, vole, prostě vlastně. No, tady znám a taky, no, ale... Takže mi vlastně chceš říct, že můj nos je kostel. No, ne, ne, to ne, to jsem samozřejmě neřekl, ale trošku vpravo, ty vole, jako neser mě, ti říkám. No ne, nebudu tě srát, samozřejmě. Neser mě, vole, nebudeš mi tady nedávat, vole. No, no tak, nebudu, ale vole, architektura je taky tvůj koníček, že jo? Jakoby jo. Ty... Ano, a co tě na tom zajímá? Zajímá mě na tom samozřejmě to všechno, jako všechny... Jo, všechno. Já to si jako popisuje, jo? To jsi mi teda krásně odpověděl, vole! Ty jsi... Tohle není normální, co jsi no ne, tak jako to je, co je normální a co není normální. Jako to, že tvůj jako... fotr je architekt, neznamená, že může říct, že... No ne, tak jako teď no, mluvím já. No, jo? Aha. Tak, takže okay, prostě... tak já tě nechám, ale... Takže já si tady loknu trochu vody a potom no, můžeš si loknout, voda je zdravá, je dobrá pro tvoji pleť. No a ještě přesně si... jako pro můj. No, ale já jsem černoch, chápeš, no. Takže v černoši to mají prostě jiný. A... No, já nevím teda, vole, jako mi to přijde takový, jako no, že jako si vytahuješ když... tím, nebo já nevím. No, tak to je prostě fakt, že některé kultury mají jiný prostě věci. Ale... Dobře, ale ty vole, no vidíš to, ona se taky směje, že to je prostě blbost to je, že jo? No ještě ti zatleská, ty vole. Zatleskej si prostě. No, všichni ti tam natleskají, protože jsi no, černý. No, protože černoši mají, víš co? No, nevím. No? To asi nikdy ne... ne, nepochopím. No, hele, zmiňme téma, buď pojďme se bavit o tom albu, co jsem natočil, protože to je důležitá etapa života a musím být do toho zapálený, aby to mělo nějaký smysl. No, a... dobrý, takže o prdeli se budeme bavit prakticky. No, po prdeli, no. Dobrý, tak mi řekni něco o prdeli teda, když hele, tam... jo, můžu, jo, já, jdu na to. Mě to zajímá takový ty prasárny, co ty tady vlastně vždycky vyprodukuješ. Jo, jo, jako tam jde o to, že... No... takže ty mluvíš prostě vlastně v těch písničkách hodně. Jo, ty mluvím. No a tak proč teda, proč se nechováš jako slušný člověk, vysvětli mi to, hele, tu, jsi černý nebo čím prostě to je? Tam, ne, prostě jsem takovej, jako tam jde o to, že prostě to nahraju a je to hotový. A takže vlastně je to úplně jedno, co no, tam děláš. No to je metafora k, vlastně k životu, jo, ta prdel, to prostě je spletitý téma a musíš, jo, tak... No, já to asi nepochopím, já jsem starý, vole. No, tak to seš, no. Ale to nevadí. Já jsem starý, vole, a ty jsi čurák. Když si přečteš něco, co jsem já napsal, tak to prostě to pochopíš pak, to se do toho dostaneš prostě. A musíš jako, musíš tomu přistupovat. Jo, no? Kurva, takhle jako, že jako si, vole, poseru nějaký... z toho, ne? Můžeš se jí posrat, ale tam... No poseru se z toho, když to vidím, ty vole, vole. Kurva, nejsem žádný Rambo. Já nechci, aby se z toho lidi posrali úplně, tam, to chci, aby se jim to líbilo, ta písnička, a chci, aby je to posunulo někam, kam si myslím, že bych byl rád, že to posune a tak dále, a tak dále, a prdel no, je takže jenom metafora. Takže ty jsi prostě takovej malej čurák, že si myslíš, že tvoje vlastně klipy s HDčkem něco znamená, že tam točíš někde něco se snowboardem. HD, já nevím, co je HD teda, ale samozřejmě... To je hrozný debil, vole. Samozřejmě chci, aby to bylo prostě pro lidi podstatný, ta hudba, a chci, aby se ztratili vlastně v těch metaforách. Vlastně v těch složitých metaforách, jo, který tam jo. Já komponuju vlastně do té hudby. A to, že Mozart jako dělal něco, tak to neznamená, že já to nemůžu opakovat. Aha, tak jo, já to seru. Mě to, ne, to, ne, to já mám moc nebaví, abych řekl pravdu. Já bych si chtěl se zeptat, jako, proč máš takovýhle jméno? Dobře. Moje jméno je... to je afrického původu samozřejmě, ale zároveň je to křížený, já mám švýcarskou vlastně prababičku a od tý je to Kristo a to Vao je vlastně no, africký pokřik. Jasně, takže ty jsi vlastně takovej černoušek na půl, jo. Že jo? Dobrý, tak to. Hele, a co je na tam vtipnýho, vole, tak, no ne, tak tím urážíš vlastně že, své předky, urážíš. Vtipný je to, že jsi tady úplně rasistický na mě. Jako... Ale to je normální u mě tady, já se no, tady chovám tak takhle ke všem. Já jenom se to můžu zasmát, protože mě to... já se takhle chovám ke všem a ty to budeš respektovat. No ne, já to nebudu respektovat. Já jsem tam tady... Ne,
Já jsem hostitel, ne. Vole, prostě. Ne. Takže... Ne, prostě takže ne. Nebudeš to respektovat, říkáš. Jo, ne, já seru na to, říkáš. OK. Tak chceš jít domů, nebo co? No, můžu jít domů, ale tak jako chci si popovídat, ale nechci, aby tady na mě řval někdo, že jo, tak nějaký jako... Tak seš, vole, v show Jana Krause, vole, já ti tady nebudu na tebe, jako... To je zase, no, zase jsem v show Jana Krause, bez no, Jana Krause. No, ale ty jsi tady, nadávat. Vole, chovej se podle toho, vole, já tady na tebe, jako... Já nechci, aby mi nadávali. Já na tebe budu řvát prostě. Tak dobře, tak na mě budeš řvát, okay? Tak to nějak zkusíme to nějak dopovídat tady. Já jsem ale tady ani do prdele už, vole, to je v prdeli. Ty si tady myslíš, vole, že se budu chovat jinak než k ostatním lidem, nebo co no, ses posral jo. Prostě? Ty ses na mě posral, vole. No než bych se doslova posral, ale chci, aby se s kým choval jako člověku. Kurva, za prvý k člověku, za druhý... No, vole, k člověku, to víš, že jo? Ty nejseš člověk, jo, ale... Jo, fakt, prostě fakt. Ty seš prostě zasrná černá zruda, vole. Tak jsem zruda, no. No seš, vole. No tak jsem, no. Ale, jiný téma. Tak mě... Včera jsem byl prostě surfovat a takový prkno tam bylo. A... Teď jsem viděl... Je, takový, vole, ty, no, dudy. To je super, teda takový prkno jsem dlouho znáš neviděl. To, ale prostě rázný. No dobře, ale tak ty vole, surfovat v zimě, kurva, kdo to kdy viděl, vole, jako. No jako, co to já je? Já jsem to viděl jednou ve filmu, jsem to viděl, tam byli lidi a surfovali v zimě, takže je možný všechno a když si rozmístíš ty prkno a vyrazíš do té vody. Ha! Ty vole, ale tady nejsi v Africe, kámo. No to nejsem v Africe, samozřejmě, já vím, že nejsem v Africe. Ale tak by si to kurva měl uvědomit do prdele. Mám hodinky docela, mám no, pěkný tak hodinky to mě vůbec a myslím si, že když se na ně podíváš, tak oceníš tu jejich krásnou vlastně komplikovanost a jednoduchost. Zároveň a... No, já mám taky hodinky, ale... To mě nezajímá, že máš hodinky, já mám hezčí hodinky. Já se s tím nechlubím, ale... A tam, když je srovnáš ty hodinky, tak to vůbec nedává dohromady nějaký, víš... Ale ty tady nejsiš od toho, jako... Možná, že nejsem, možná, asi, možná aby se svole nepřetvařoval trošku, že jo? Ne, tak víš, budu ohně, no. Dneska bude Silvestr. Víš co? Hele, a... já tě asi vypakuju, vole, brzo, protože... Tak se mě ptej tady... No já se, bych se tě rád ptal... Jako, tak už se mě zeptej na něco, prostě. Já tady nebudu sedět, nebudu dobře, tady... Tak OK, co chystáš na Silvestra? Jako... No tak jdu prostě kalit, ne, asi, jako... Ty jdeš taky kalit, že jo, to vím, to jsem slyšel a... To někdo říká, jako jdu tamhle, ale... No jo, vole, no, jako já chci prostě... S manželkou nevzakali. Máme prostě večer Maiden roku. Co je ti na tom připadá kurva vtipnýho, jako já se... Koukám se na televizi, no, vole, na Silvestra, to je hrozný, vole, že jo, to je, vole, vy mladý... Maiden roku bude... Vy mladý se prostě vždycky zhlukujete, vole, nějaký Maiden... gangbangy černý, ne. Že jo, jako prostě klasika, já na to ne, seru, to já jako se myslíš? Prostě koukám na novou, vole, no. I když jsem na prémě teďka, tak se... Jo? No, takže, asi, vole, asi jo, ale tu, hele, Maiden největší party bude na Václaváku, palec dolů, palec nahoru, prostě bude to... Palec dolů, no, dobrý, jo? Nahoru dolů, OK. No, prostě, zasadně se, jestli to bude dobrý, jako, doma. No? No, ale víš co, já tam ale totiž i budu, jako, vystupovat, ty vole. No, vystupovat budeš super, to. No, jako. Ale víš co, ty vole, tak jdi do prdele, Bene, jo? Já, vole, prostě si budu dělat... Před ženou budeš tí... vystupovat. Budeš no před... ty vole, já ti tady koukej, jo. Já ti tady dám, naleju, vole, vizoura, vole, zelenýho, absinta. A schválně, jestli to dáš na ex, kámo, jo? Zkus to. Zkusím to, no. Je to fakt prasárna, kámo. Je to prasárna. Ty vole. To je fakt hnusný, jako svině, ty vole. Musím říct, jako, že jsem neplnil nic jako vyškodějšího. No ty vole, proč myslíš, že ty dávám, vole? No já nevím, zase seš kripl, že jo, který nechce otrávit. Já tady, nebudu na tebe hodnej, vole. Ale Áňa se směje, ty vole, ona se pořád směje jenom na tebe, ty, ona tě baví. Jo, ale nemyslím si, jako... Ona tě chce, vole, prostě, já se s tebou... No, vole, vidíš to, kurva, člověk na tebe čumí, kámo. Vole, prostě ona tě chce, tak jí aspoň, vole, já nevím, tak ne, něco to nemůžu, ty... Podej jí to pití, ty vole, proč jí ho nepodáš? Ty vole, já nevím, tak já si nemyslím, jako, že je to pravda. Jako... Podej jí to pití normálně, vole. Ale já už prostě, mě to nebaví tady s tebou. Teď jsem se zakuckal. No, zakuckal jsem. No, jsem se zakuckal, no, prostě. Tak, vole, máš si dávat pozor no, na to, co, že jako, když... tak prostě... Ne, to není, to není. No, dobrý, tak abychom to shrnuli, tak myslím, že bychom si tady řekli všechno.
Všechno, co je důležitý v tomhletom roce, no. Já si dám panáčka teďka a bude to dobrý. Dobře, já si dám taky, ale ne tohle tu hnus, co jsme tady nalil, to je prostě hrozný, ty vole. To se nedá, jako to já nevím. Ty vole, jak si prostě přines, to můžu vole, vypít, jako, ale... Jak si přines své pití, kurva, vole, já jako... No ale vole, ty vole, jako příště ti dám jako nějaký vole, no. Dryák, whisky třeba hnusnou, nějakou balantínku, se pobléš, vole, normálně zase. No teď jsem to řekl. Tak promiň, vole, no. Ale jako já jsem tady, hej, ty vole, ty se mi tady budeš smát, vole, normálně. No. Já se s tebe. No jo, tak budu, už jo. No tak jako, na to nějaký už téma, jako, nebo já nevím, už no, to hele, možná já myslím, končit, že by jako si, budem, že by si možná už mohl pomalinku odcházet, protože už... No, bych mohl. Smrdím. Smrdíš, smrdím? No, ty smrdíš hodně teda, jako prase. Ty vole, já smrdím jako... Prase. Jako já. Prase, jsi takový, no, jako... Jako těžko se to vysvětluje, jako... Jako takový smradlavý, fakt velký prase, takový, jako... Jo, takže... No, jako... Takže vlastně ty mě tady budeš urážet, že já vlastně smrdím. Ono... No, ono to je jako pravda, jo, ale na druhou stranu si musíš... Může to být pravda, ale ty jsi mi tady urážel první. Takže jako proč bych tě neurazil taky, že jo, to je tak... Ach jo, hele, já se s tebe posledu, když jde jde úplně Kristova, vole, prostě, tak, to, tak naschledanou, dej se, prdelej, a pozdravuj doma, Černoušky, Afrika.